Vážení kolegové, v rámci dnešního semináře se budeme zabývat filetováním našeho nejběžnějšího chovaného druhu ryby, a to je kapr obecný, který má svá specifika, nicméně naproti tomu tento postup lze univerzálně použít prakticky na všechny druhy ryb s vřetenovitým tvarem těla. Něco málo na úvod, pokud se týká vybavení a specifik kapra jako takového. Filetovací nůž je předmětem mnoha diskuzí, ať už se to týká tvaru, pružnosti, délky, ostrosti. Nicméně, co je holý fakt, je, že filetovat rybu můžete prakticky jakýmkoliv nožem, pokud se vám s ním bude pracovat dobře. Pokud budete zpracovávat ryb více a častěji, tak dříve nebo později dojdete do situace, kdy si řeknete, aha, možná by se mi hodil takovýhle, a sami dojdete ve finále k tomu, že si pořídíte nůž, který má určitým způsobem pružnější čepel, který je dlouhý ne tak moc a ne zas tak málo, aby vám vyhovoval pro ten druh ryby, kterou budete momentálně dělat, anebo který nejčastěji zpracováváte. Z osobní zkušenosti musím říct, že nožem, který má 16 cm čepel, se dá zpracovat stejně parnice na chová a jako 80-kilový halibut. Je to už potom jenom o tom, jak se s tím poradíte sami. Pokud se týká specifik kapra. Kapr jako takový má jednu jedinou nevýhodu oproti ostatním druhům, nebo drtivé většině druhů, a to jsou vysoká klenutá žebra, která jsou tvrdá. Nelze je úplně přizpůsobit tak, jako to třeba u lososa nebo u pstruha, a musíte se tomu přizpůsobit vy svou prací nožem. Kde začnu vůbec rybu řezat? Abyste se dostali do situace, že nebudete řezat ani moc, ani málo, tak potřebujete najít nějakou vzdálenost od páteře. Vy, když si rybu položíte a přejedete si po ní prstem nebo nožem, tak dojdete do fáze, kde se ten nůž sám zastaví. Když si přejedete rukou, tak je tam cítit takový kanálek, by se to dalo i nazvat. Je to místo, kde přesně začnete řezat. Ono se vám tam krásně ten prst sám zastaví, stejně tak, jak se tam zastaví nůž. A vy, pokud si nejste jisti a budete pátrat, kde teda byste měli začít něco řezat, tak skutečně nejsnazší variantou je podívat se zepředu, abyste nebyli úplně pod úhlem, a zároveň se z boku sjet nožem, tlačit lehce na něj a on se vám tam zastaví. A tam, kde se zastaví, tak tam budete řezat. Druhá věc, na kterou si dávejte pozor, je pihlání. Pihlání je běžně rozšířen nešvar. V drtivé většině případů se shodujeme s kolegy na tom, že to je malým tréninkem a možná i malou osvětou a strachem. Hodně lidí se bojí udělat jeden dlouhý tah anebo ty tahy opakovat, protože si nejsou jisti, kam řežou. K tomu se dostaneme později, až si budeme ukazovat jednotlivé tahy na samotné kostře už bez svaloviny, kde to bude hezky vidět. Ale vy v okamžiku, kdy budete dělat plynulý tah, tak získáte filet, který má krásně jasně ohraničenou stranu, nemá tam jednotlivé žádné zuby, a vyvarujete se i toho, že budete poškozovat svalovinu. Ta svalovina kapra je relativně tuhá. Co se týče porovnání s jinými druhy, tak skutečně to, co vám kapr odpustí a nepotrhá se, vám třeba pstruh nebo losos už neodpustí. Všude, kde budete řezat, je naprosto nezbytné, aby nebyly žádné šupiny. Nikdy se neříznete tak snadno, jako když vám nůž sjede po šupině. U kapra obzvlášť, který má šupiny relativně velké, v porovnání třeba se pstruhem nebo s lososem, ať už pevně ještě ukotvená ve svém lůžku, anebo už volně jenom položená na kůži, v okamžiku, kdy i sebeostřejší nůž vám najede na tu šupinu, tak způsobí její skus. Budete řezat a i když si budete tu rybu držet, tak ten nůž vám udělá tohle. Pokud budete řezat rychle, tak to bude skutečně jako velmi rychle. Naráží na to způsob, jakým máte fixovat rybu. Nikdy, prosím vás, nedělejte tohle. Velmi často uvidíte na všech možných propagačních videích způsob filetování, kdy vezmou nůž a špičkou nože začnou buď to od hlavy nebo od ocasu tímhle způsobem odřezávat. Čeho docílíte? Docílíte toho, že kraj toho filetu bude naprosto zubatý. Nebude tam žádná opora a nebude tam žádná hladká linie. Jednak se vám může velmi snadno stát, že vám nůž projede na druhou stranu ryby a budete to muset složitě opravovat. Zároveň se to zbytečně vyhýbáte tomu, že máte oporu. Ten nůž je široký z nějakého důvodu. Ne proto, že by se to někomu jen tak líbilo, ale proto, že tu plochu můžete využít k opření se o kosterní soustavu, abychom dostali co největší množství svaloviny z kostry. Vy, když ten nůž vezmete a opřete ho o všechny ty kůstky, které tam máte k dispozici,
tak se minimalizuje šance, že budete řezat někam jinam a že budete mít nějakou menší nebo horší výtěžnost. Úhel, jaký nůž má svírat se samotnou rybou, je proměnlivý. Ať už to je losos nebo obstrukt, vždycky ten úhel se bude trochu měnit. Pravidlo, které je neměnné, říká, že ostří bude vždycky směřovat pod velmi ostrým úhlem směrem ke kostře. Ať už to budou žebra, nebo opěrné kůstky, hřbetní plouty, nebo cokoliv jiného, nikdy se nemůže stát, že byste nůž měli nakloněný nahoru. Velmi často se setkáváme s tím, ať už na seminářích nebo při diskuzích, že to kolegové z nějakého důvodu mají tendenci řezat nahoru. Samozřejmě, že se připravujete o svalovinu, ale hlavně vy nikdy nevíte, kam vlastně řežete. Jakmile začnete filetovat rybu, měli byste přesně vědět, kde ten nůž je, proč tam je a jak budete pokračovat dál. Začneme tím, že se seznámíme s nožem. Úplně první věc je, že než začnete řezat a už máte nějakou zkušenost, tak si zkusíte, jak moc ten nůž je nebo není pružný. Tím začínáte, protože od toho se bude odvíjet síla, jakou působíte na tu rybu. Úplně jinak budete působit na kapra, než na pstruha, než na lososa, než na platýze, než na hejka, protože ty ryby jsou rozdílné konstituce, některá je tvrdší, některá je měkčí. A vy potřebujete vědět, s čím pracujete. Samozřejmě nejlepší je, když budete mít v ruce nůž, se kterým jste zvyklí dělat a nemusíte nic zkoušet, ale vždycky doporučuji, jakmile budete mít v ruce jiný nůž, vyzkoušet si oprkínko, jak moc je nebo není pružný. V okamžiku, kdy začnete řezat, tak nůž má nějakou délku čepele. Vy v drtivé většině případů budete používat první dvě třetiny, přičemž ten tah by měl být plynulý a já vždycky říkám, že vám ubírá čepel. V okamžiku, kdy začnu řezat a řežu, tak ten nůž postupně vyndávám ven a někam se dostávám. A v okamžiku, kdy zastavím, tak není to tak, že bych měl pokračovat dál, ale je lepší se vrátit, pokračovat znovu. Ale co je důležité, nikdy nepokračujte v řezu, pokud už řežete poslední třetinou nože. Protože pokud se vám to stane, tak se dostáváme k tomu pravidlu, co jsem říkal na začátku, máte malou plochu pro oporu. V tuto chvíli už nejste moc schopni koordinovat, jestli řežete nahoru nebo dolů a ta špička je minimální. Vrátit se zpátky, ponořit nůž do svaloviny a pokračovat dál. Vždycky se snažte dořezávat, jakmile doříznete nakonec, dořízněte i ten poslední kousíček kůže. Ta ryba se vám jinak neotevře, svalovina zůstane zavřená a pokud budete pokračovat, tak dojde k tomu, že se vám to bude trhat. Celé filetování by se dalo rozdělit do tří částí, přičemž první část je oddělení hřbetní části svaloviny, druhá část je oddělení ocasního násadce a zbývají vám žebra. V rámci celé té práce se snažte, abyste vždycky měli hotovou, pokud možno celou linii. Nemělo by se stát, že budete tady řezat žebra, začnete tady něco filetovat a tady to budete mít v celku. V ten okamžik se vám opět svalovina začne trhat. Vidíte, že tu rybu mám fixovanou rukou dlaní dolů, ale určitě nedělejte tohle, nebo tohle. Často vydávám tohle. Skutečně to, vyvarujte se toho, protože to není úplně dobrý nápad. I když už jste zkušení a máte něco za sebou, vždycky je dobré trochu vidět, kam vlastně řežete. Svalovina ryby je jemná a křehká, a není úplně cílem, abyste ji jakkoliv poškozovali. Nicméně zase můžete se setkat s tím, že to kolegové vezmou a otvírají a různě to trhají a hledají tam v podstatě, jako kam vlastně řežou nebo jak už to mají odděleno. Pokud se chcete podívat, jak jste daleko, tak nejsnažší varianta je sami ohnout a prstem lehce nadzvednout svalovinu, abyste se podívali, co jste už nařezali. V tuhle chvíli máme odříznutou celou hřbetní partii. V místě, kde přechází hrudní koš na ocasní násadec, je malinká prohlubeň, taková ulička, a tou uličkou vám nůž sám sklouzne na druhou stranu páteře. V tuhle chvíli jsme řezali tuhle část a my se potřebujeme dostat sem. A tady v tom místě se dostanete za páteř. Teď jste si jistí, že máte nařezáno všechno až k páteři. Špičku nože položíte na konec hrudního koše a lehkým tlakem ten nůž se neustále pruží. Vás krásně přejedete na druhou stranu.
automaticky, jak řežete, řežete a nic se neděje a najednou jste prostě na druhé straně. A ten nůž opíráte o páteř. Neřežete žádný hluboký tah, ale jenom třeba 2 cm, jenom abyste si skutečně oddělili svalovinu, která je těsně za páteří, přesně proto, abyste měli co nejvyšší výtěžnost. Můžete vidět na mnoha videích, kdy tam píchnete nůž a říznete. Pod tím nožem, který svírá z páteří určitý úhel, zbývá v drtivé většině případů množství svaloviny. Možná je to rychlejší, nicméně pokud budete mít ten postup už trošičku zažitý, tak se vám výrazně vyplatí udělat tenhle jeden tah navíc. Takže doříznu. A zase vidíte, že dořezávám až na konec. Skutečně je to důležitý. Kdybych to neudělal, tak se vám to nezvedne. Takhle se vám to neotevře. Mám oddělenou cestičku a zbývá mi tenhle ten kousek ocasní násadce. Při dalším tahu využiju podporný kůstek řitní ploutve, kdy plochou nože položím tak, aby špička byla za první kůstkou. Tady jsou všude kostičky, aby ten nůž jenom položíte, zapružíte na něj a jedním tahem, případně dvěmi, seříznete tu svalovinu. Takže pokládám nůž na to, co už jsem si odřízl, pružím na něj a řežu směrem dolů. V tuto chvíli mám hotovou celou hřbetní partii, drtivou většinu ocasního násadce a zbývají mi žebra. U žeber hned na začátku narazíte na kůstku, kterou tam můžete a nemusíte mít. Není úplně veliká, záleží na tom, jak moc jste ubrali svalovinu za hlavou, když jste řezali hlavu. Máte dvě možnosti, jak se jí zbavit. První je, že ji vylomíte a druhá věc, že ji nožem přerazíte. Není to tak, že byste ji měli řezat, ale položit patu nože na kůstku velikým tlakem, zabrat a ona prostě lupne. Nesmíte potom zapomenout, že vám zůstane ve filetu a že je potřeba ji vyndat. Tak. Nůž položím na kůstku a tohle křupnutí v tuhle chvíli jsem jim přerazil a pokračuju dál. A jakmile začnete řezat žebra, tak pracujete špičkou, protože je tam vysoké klenutí a vy tomu musíte přizpůsobit i práci toho nože. Není možné, abyste řezali a měli furt stejný úhel, protože vyříznete ven. Špičkou nože začnete na prvním žebru. Vždycky, a to je jedno z těch pravidel, které si musíte pamatovat, špička nože vždycky přesahuje první žebro a seřezává veškerou tkáň z prvního žebra. Pokud to neuděláte, tak ta svalovina zůstane přirostlá a filet se vám bude natahovat a v okamžiku, kdy se dostanete do poloviny, nebo dejme tomu druhé třetiny, vám ten nůž vyjede ven a rozříznete filet vejpůl. V první chvíli špičkou nože a děláte mělké tahy. Neděláte tah, který by měl hloubku 2-3 cm, ale má hloubku 0,5 cm, centimetr. Abyste překonali to vysoké klenutí a dostali se na druhou stranu. Vždycky, když budete řezat žebra, tak dbejte na to, abyste měli svalovinu oddělenou v celé délce žeber. Přesně tak, abyste se vyhli tomu, že tady to bude ještě přirostlý, ale tady už budete mít odděleno sem. Tohle celé bude potrhané. Na ta žebra samozřejmě tlačíte tou špičkou a měli byste slyšet hezký cvakavý zvuk, jak přeskakuje špička po žebrech. Pokud bych tu svalovinu zbytečně moc namáhal, tak se mi samozřejmě roztrhá, ale já ji jenom podepírám a lehce táhnu nahoru, ale skutečně lehce. Docílím tím toho, že se mi žebra v části, kde je svalovina ještě přirostla, lehce tlačí proti a já celou plochou nože tlačím proti ním. V okamžiku, kdy se čepel nože ostří, dostane na hranu žeber, kde už je chrupavka, nikoli v kost, tak velmi hladce odřízne celý filet, aniž by jsem měl někde nějakou ztrátu. Důležité je skutečně tlačit čepelí proti těm žebrům a lehce to přizvedávat. Zůstává mi malý kousek na kůstkách řitní ploutve. Přikládám na plocho čepel nože. Odřezávám. Mám hotový filet z jedné strany. Druhá strana ryby se filetuje úplně jinak. V okamžiku, kdy začnete filetovat rybu od ocasu, je důležité nepoužívat pouze špičku, ale celou délku nože,
protože se vyhnete tomu, že byste tady zůstali bez opory a nůž vám projel na druhou stranu. Jak jsem na úvodu zmiňoval, kanálek, žlábek, kde vám zůstane stát prst nebo nůž, tak to je přesně ta věc, kterou teď využijete, protože vy ten nůž položíte a on vám tam zůstane takhle krásně stát. Úhel, který v tuto chvíli svírá nůž s kostrou, je zhruba nějakých 30 až 40 stupňů a na filetování už je to poměrně tupý úhel. Příliš často se s ním nesetkáte. Říznu nejdřív dopředu a potom zpátky. De facto zase je to jedna z věcí, která šetří čas. Jednak proto, že si naříznu kůži, která je trošku tuší, ale v tuhle chvíli už mám tady naříznuto a používám zase celou délku nože pro to, aby jsem dořízl co nejdál. Na nůž tlačím, pružím. Tím, že na něj pružím, opírám se o podpůrné kůstky a de facto dole už nemám co zkazit. Tam už nemůžu proříznout někam, kde by jsem rozřezal filet nebo něco. Plynulým tahem. Až na konec. Udělám klidně ještě jeden kontrolní. A v tuhle chvíli už zase můžu kontrolovat, co jsem kde udělal, co jsem kde nechal, jak jsem to zkazil nebo udělal dobře. Doříznu si tenhle ten kousek. Tady vidíte, že když jsem začínal, tak jsem řezal rovnou a tohle to je stále přirostlý. To je špatně, to prostě musíme doříznout. Můžete se setkat postupy a dělá se to třeba u lososů nebo u ryb, který mají úzký ocasní násadec, že se nezačíná tímhle způsobem, ale začne se řezat takhle. De facto uděláte takový trochu kruhový řez a pokračujete dál. Tenhle postup už chce trošku zkušeností, úplně na začátek to nedoporučuju. V tuhle chvíli se potřebujeme dostat na opačnou stranu páteře. Začneme skutečně až od bazální části ocasní ploutve. A stejně jako na druhé straně nám můžlabí mezi ocasním násadcem a žebry pomohl dostat se na druhou stranu, tak to využijeme úplně stejným způsobem. A ten tah vytlačím proti páteři, vede tímhle způsobem a tady ty užlabní. Mě to automaticky samo převede na druhou stranu a pokračuju řezem, prvním řezem na žebrech. Velmi to šetří čas. Skutečně tohle, když se naučíte, tak de facto potom můžete udělat říznu a další táhem už prostě jste na žebrech a máte oddělenou část ocasního násadce. Dřív, než se dostanete k samotnému filetování na druhé straně páteře, musíte mít páteř úplně bez svaloviny, abyste se nikde nezasekli. To docílíte tak, že budete používat jenom špičku nože a v té délce páteře si dáte pozor, abyste skutečně byli tam, kde máte a že špička nože skutečně kopíruje všechny obratle. Špičku nože umístíte na druhou stranu páteře, zatlačíte proti ní a povedete řez až nahoru. Tady pravděpodobně narazíte zase na tu kůstku, kterou jsme na začátku přeřezávali. Zase můžete ji buď to vylomit nebo přerazit. Opírám špičku o páteř a řežu až dopředu, kde se mi nůž zastaví o tu kůstku, o které jsme se bavili. Tím, že ta špička se o ní zastaví, tak já tahem nože směrem k prkínku se dostávám mezi kůstku a žebra. A v okamžiku, kdy zaberu, tak ji přerážím. Otočíme si nůž na backend. Budeme se řezávat svalovinu v celé délce, aby nám někde něco nezůstalo. Budete používat víceméně špičku nože. Připravte si na to, že to je skutečně práce špičky nože. A v okamžiku, kdy se dostanete zase na konec žeber, otočíte nůž, plochou přitlačíte na žebra, nazvednete si filet, odříznete a posledním tahem odřezáváte poslední kousek ocasního násadce a je hotovo. Takže nůž na backend, špičkou nože mělké tahy v celé délce žeber. V okamžiku, kdy se dostanu na úroveň už odříznuté svaloviny u páteře, tak pokračuju v celé délce. Nezapomínejte prosím vás na první žebro. Špička nože před prvním žebrem. Tak, stal jsem se nakonec. V tuhle chvíli obracím nůž, nazvedávám filet, přikládám na plochu na žebra, lehce na to tlačím, srezávám. Přikládám nůž na plochu na podpůrné kůstky
a dořezávám do konce. V tuhle chvíli máme nafiletovanou celou rybu a pro lepší názornost si ještě ukážeme jednotlivé tahy jenom na kostře bez svaloviny.